Čus. Já tě vítám u dalšího farmlogu, tentokrát s Erixem zase. Dneska to bude takový nějaký průřez, nemám v plánu natočit, protože teďko zrovna jedu na jedno pole, kde budu zadělávat digestát, respektive on to je takový jako poligestát, polofugát, nevím jak to ještě jak nazvat, protože čistíme bioplynovou stanici, takže se vyvážel koncoviska úplně do, vlastně úplně do dna. Škrábala se vlastně ta pevná složka, ta je na tom poli vyvežená valníkama a to, co šlo a bylo aspoň trošku tekutý, tak se vyváželo normálně s pekálem. Takže to je první část. A další část je potom už dloubání nebo příprava pod setím pšenic. Ne úplně příprava, ale zpracování půdy před setím pšenice po zimě, kde tady vlastně na tom poli napravo ode mě už vidíte, že je tam nějaká část hnědá, takže tady už jsem včera lítal, je to pole po hrachu, tady odsud jste vlastně viděli začátek vlogu z odvozu hrachu, tak sem se potom přemístíme a tady budu potom pokračovat vlastně v tom zpracování té půdy. Takže teďko se akorát přesouvám, bohužel nemůžu jít přes Hostoň, takže musím tady na Dolany a takovou polní cestou, která není úplně echt, ale nějak se tam dostat musím na to pole. Ten traktor ještě vidět neumí, takže nějak to prostě zvládneme spolu. Jo, tady nám začaly obsekávat zase škarpy. Aspoň bude hezky, je potom z auta, také z traktoru to člověk nepozná, ale jako autem je to velký rozdíl, když jsou ty škarpy prostě vysekaný a když ne. Blíží se nám silážní kukuřice, vypadá to na příští týden. Dneska máme vlastně 1. září, takže takový vlog pro začátek školního roku některým lidem. Já vás ještě takhle rovnou dopředu poprosím, pokud se vám moje videa líbí, zanechte like a odběr. Pokud vás něco zajímá, pište komentáře, protože vím, že většina lidí ty videa ani nedokouká do konce. Podle nějakých statistik to vychází na prvních 7 minut většinou a pak to vypnou. Takže to říkám také na začátku, pokud se vám moje tvorba líbí, jak se tam v ní pokračoval, tak budu rád za nějakou podporu. Vlastně teď ještě naše, jak jsem říkal, že se blíží ty siláže, tak naše řezačka odjede na 2 dny na služby, na jednu farmu tady kousek od nás. Tam jezdíme pravidelně, vlastně jezdí se tam jak senážní, jakoby na senáže s řezačkou, tak i na kukuřici. Vlastně vyloženě díky těm službám tak máme i sběrací adaptér na řezačku, jinak my bychom ho nepotřebovali. My používáme akorát to kapelo na přímo sklizeň žita a k tomu teda tady tu k tomu klasického kempra na kukuřici. Kempra s malýma kotoučema, je to osmiřádek neboli šestimetr, vlastně protože se jeme i stejně širokou sečkou. A vlastně také teda děláme formou služeb ten sběr senáží a ještě teda kukuřice. To nevím, jestli jsem někde říkal nebo neříkal. No a tady vlastně vyjíždíme do Dolan. Já tady uhnu nalevo na polňačku podle toho větrolamu a mastíme to na pole. Za náma jedno auto, si pohlídáme. Ten věc takový divoký, hlavně ta polní cesta je potom celá nakloněna na jednu stranu a tam já už nepojedu, asi poradím jinak, abych tam nemusel. Já to vezmu po tom našem poli vlastně už rozloženýma diskama, ale jsem diskoval vlastně od druhé strany, než bych jel normálně. Právě abych se tomu vyhnul, protože tam to není hezký. Tam jako mi trošku lepí už když jedu s malou cisternou, co máme na vodu. A tady mé větve ty prostě musím vzít, protože se jim nevyhnu, pomalinku.
nevýhoda toho RX-a, nebo nevýhoda je prostě ta, že je to vyšší než ostatní traktory, takže to, co třeba R-ko by projelo, nebo podjelo, některý ty větve, neříkám, že všechno samozřejmě, ale některý ty větve, který já bych podjel normálně s R-kem, tak tady si bohužel chytám střechou. Kor ve spojení tady s tím 8 metrem. Teďko teda to jsem neříkal, za sebou Jokera 8 RT. Což teda já jsem neřekl 8 metr. To by byla velká mystifikace, protože to není 8 metr. Jezdím na 7,3 metru. To takové jako od horše trošku ofu, kdyby to pojmenovali 7,5 metr, bylo by to přesnější. To je 8 metrů, to v životě nemělo a mít nebude. Takže je to 7,3 budem říkat. Ale označení 8 RT, tak 8 RT. No a na ten hrách potom zpátky, tak si vezmu Jokera 6 HD s velkým diskem, s velkým průměrem, který je na tady to lepší, protože líp zaklápí. Zase tady má teda větší jakoby rychlost těch disků řezných, ale na tomto se používá to HDčko. Takže si to přepřáhnu. Nevím, jestli z toho něco natočím, možná bych mohl nějaký zacvaknutí, ale ještě uvidíme, jak se ten den celý vyvine. Pak bych měl ještě jakoby přelížet směr na Jeneč. Jo, tady už to začíná být zase naklopená rovina. O, ten 8 metr je takový, který se jako rád kejve. Takže já tady dojedu na tu první křižovatku a hnedka to beru na pole. Ta druhá, vlastně tady je taková křižovatka, takový křížení cest. A tam odsud potom právě dál, už to začíná být jako halus. Tam už pak jako říkám, už s tou cisternou jsem taky jako se jako dbál. Takže tam já nepojedu, nejsem sebevrah. Jel jsem tam teda jednou, a to jsem i točil. Z toho je tady na tom kanálu video z příprav pod kukuřice s 8R-kem. A to teda, on to byl jenom timelapse, takže on tam není vidět. Ale jako s tím kompaktorem je to stejný zážitek jako s tímhle, protože je to vlastně jakoby stejný záběr. A i stejně vysoký. No a to jede, také se to celý naklání, není to příjemný. Já z toho úplně nemám vždycky dobrý pocit. A my vlastně v dálce, ta malá, ta černá hromádka, tak to je naše žito. Jo, tyhle stava, máš blbý chlapče. Rychlejš kvůli tobě nepojedu. Pravidlo většího. No a my si tady odehneme teda doprava. Koukneme, jak to tady je. Já vůbec nevím, jestli kolega ještě kejdoval znova vzadu. Tam úplně ještě tak zavolám, abych tam přejel. Ono to bude tady nakejdovaný jako fest. Ej, nechceš mi do toho Jokera třeba najet rovnou? Jako, co? Nechceš? Podáš tak. Koukáš jak... Pardon. No, tady máme teda nakejdováno na všech stranách. Ale vzadu nevidím, tam zajdu potom. Začnu tady tím asi napravo. Jo, jsem tím napravo. Rozložíme si Jokera. Kdy tady teda veškeré nastavování hloubky pro ty, co se tady třeba noví nebo to ještě neviděli. Nastavování hloubky probíhá hydraulicky, takže z kabiny nemusí vůbec jakoby na tu hloubku šát zvenku nikde. Funguje to vlastně tak, že tamhle vzadu jsou písnice a jakoby zvedá se to na tom zadním válci, čili ten takový opírá, a tady vepředu se tou hydraulikou ještě nastavujou ty kola. Takže já nevím, proč to jako teďko se to rozkládá také divně. Většinou chodí ty křídla jakoby souměrně. Jo, a teďko vlastně mi to uvidíte. Uvidíte asi ještě na mě ramena. A teďko vlastně, když vezmu za čtyřku okruh, tak kolečka jdou dolů a vzadu jde dolů ten opěrný válec. A můžu to aspoň trošku vidět. Jo, a tím si vlastně hejbu takhle nahoru dolů tou hloubkou. Tamhle vlastně vzadu je koměrka, podle který teda se člověk může nějak tak řídit, ta stupnice. Tak zajdem si ven vyndat tu pojistnou podložku na přepravu.
Škoda, že to necítíte, krásně to tady voní. Tak, dávám takhle. No, a tu máme vlastně Jokera připraveného v práci. Zkusím tady ještě v nabídce a ve správci zařízení přehodíme, že nemám HDčko, ale RT. Tak, vyskočí mi tady nová práce, to si zavřem. Jo, blablabla, to tady necháme. Automatický rozestup stop, že se nám zvětší vlastně záběr navigaci rovnou, automaticky. Vlezeme si semhle, dáme si tady jiný pole. Pražská cesta podél větrlamu, to je zde. No, a jsme připravený k práci. Ještě si tady teda dám omezení otáček vrchní, zapnu si přední nápravu, aby zabírala taky, neboli předek. Tak, ramena máme na dorazu, ještě vlastně přitej kola dolů. Tak, takže to je opravdu všechno. Já si tady nějak takhle najedu. Abych to nějak vzal, musím to vzít nějak šikovně, protože tady je to malý pole, je to vlastně jenom, vychází to de facto tím postříkačem jenom tam má zpátky, takže tady se jako horko těžko vymýšlí nějaká šikovnější kosa, na kterou jezdit, ale nějakou si tady uděláme, zhruba třeba takhle bych to udělal, ať to trošku bereme jakoby do boku. Nastavit dráhu, metoda auto B, tak jestli nastavit navigace teda. Tam si tady zpracování, ne, a ní zvěra půdy. Tak, metoda auto B znamená to, že tady dám bod A, rozjedu se 15 metrů a automaticky to předá bod B. Tady si ještě odemkneme joystick, aby mi fungoval, kterým teda potom budu moct, asi to ještě potvrdím tohle, to jsem nezap. Tak, teď už tam bude vlastně fungovat hydraulika na tom, já funguje. Takže si tady dáme bod A, disky do země a jedem 15 metrů. Na autodiska to tam nahodí bod B, navigace frčí, za náma to taky frčí. Dáme tam 15 a mažem to. To možná pustil trošku hloubš. To Ericsson na to má, takže tam můžeme poslat. To pořád zaklopíme. No takhle asi teda vypadá každý příjezd na pole. Takže teda někdy si změním to zařízení už na farmě, když přepřahám. Někdy to dělám také až na pole, když předu, je to různě. Jenom jak se na to vzpomenu. Taky se někdy stane, že prostě přepřáhnul jsem třeba ze 6-metrovýho disku na Tigra, který má záběr 3,90. Přijedu na pole, zapomněl jsem si to přepnout, udělal jsem jednu jízdu, teď jsem se na souvratí otočil, samozřejmě vedle díra, jsem v chvilku přemýšlel, jako co se stalo, pak mi teda jako došlo, že když si to nepřepnu, tak to fungovat nebude. Tady je to takový fakt jako kousek jenom sem a tam. Ještě tady nebo česat ten plot. Bude to velká výhra. A nebudu teď úplně řešit, jestli 30 metrů, nebo jestli ta souvrat je tak nebo tak. Tam to do země přejdu to klidně dvakrát, tady se nic nestane tomu. A kolega právě říkal, že tady občas jako s fekálem po něm jsou i nějaký koleje, protože bohužel pro nás to vycházelo tak hezky, že podle předpovědí nemělo vůbec na to čištění ty bioplynky pršet, čili jsme si tady prostě nechali nějaký pole na strniště, aby se dali vyvážet také ty tekutý
odpady, nebo jak to prostě říct, ale já nevím, jak to nazvat, protože prostě jakoby úplně kejda to není. Bylo to místama spíš vodový, místama naopak zase hustý moc, oproti jakoby digestátu normálně. A tady si to teda vezmeme ještě takhle. Pardon. Tak máme tady pokračování. Já jsem se přesunul už teda na Hrachy, bohužel tam jsem nedotočil ještě nějaký kousek z toho digestátu, z toho zapravování, ale teďko už vlastně teda jdu po Hrachu, i se nám teďko trošku posunul už čas, máme 4 hodinky odpoledne, tam to bylo ráno, pak nějak teda nebyla úplně čas točit něco. A já už teda jsem si udělal jedno pole po Hrachu, teďko jedu druhý. Tady není tolik jakoby výdrolu, je to tady víceméně čistší. Mám za sebou teda Jokera 6 HD. Po záběru nějakých 5,7-5,8 metrů se bavíme. Taky to prostě odle horše není úplně 6 metr. Když se nastaví na navigaci rovnej 6 metrů, dělá to proužky, takže 5,70 jezdím já. Je na to ETKčko. Máme také vychytaný, jakoby, že to nedělá žádný bordel na poli. Fakt to hezky vychází. Nacházíme se v Jenči. Vlastně tady, o co jste viděli tu druhou část toho videa, tak to máte aspoň takový hezky jakoby navazující. Tady, o co jsem taky točil odvoz toho Hrachu. To bylo vlastně to druhý pole, takže tak, jak já jsem předtím točil to, ten odvoz, tak teď vlastně točím takhle i to zpracování té půdy. Kdy teda taky půjde sem pšenice, ozima. Tím, že je předpověděna Hrách, tak tam většinou bývá jakoby trošku líp na tom s dusíkem, ta zásobenost té hlíny, protože dusík, protože Hrách má v kořínkách ty nitrogenní bakterie, které vlastně mění dusík na dostupný pro rostlinky. Jo, říká se tomu nitrogenní bakterie, nacházejí se takhle v Hrachu a ještě ve Vojtěžce, tuším, nechci kecat, tam myslím, že ve Vojtěžce nás to učili. To je tak, co si pamatuju ze školy. Jo, tady jsou vidět flíčky vlastně, kde je ho trošku víc toho Hrachu. Samozřejmě v souvratě, než se trošku vyladí kombajn, tak tam těch ztrát bývá občas víc. To tak je všude. No, tady vlastně tamhle bude víc, protože tam to bývá mokrý pod těma stromama. Kam prostě, tam je furt stín, takže tam to logicky lítalo víc z kombajnu ven tím, že tam byla mokřejší ta rostlinka. Takže to vyneslo přes ten kombajn ven. Vlastně to listí, jakoby ten materiál to vyhodí ven. Takže tamhle je takový fakt jakoby koberec. Ta první jízda, tam kde prostě je ten stín nejvíc, protože vlastně to sluníčko to vrhá takhle, takže stín bývá do pole. Tamhle teda taky vlastně pak bude pšenice po té řepce. Tam jste viděli ten vlog z toho hnojenináře. A tamhle vlastně to do toho hnědý pole vzadu, tak tam už je zase ta řepka. Já jsem to zmiňoval v tom tigrování s Eriksem, to jsem jezdil tam naproti, teda jakoby vzadu. Tak jsem zmiňoval, že nám sem přijedou zase jít řepku tím fokusem, tak to je tamhle to pole. Tam jsme teda letos vyzkoušeli, jak se to se s Horsch Focus 6, teď je to označení LD, TD, nevím, s 6-metrový fokus. Nakonec tady nebyl, jak jsem zmiňoval v tom videu, tak nebyly tady služby z vedlejšího podniku, ale byla tady demo vlastně souprava z Pekasu, z pobočky Pekas Senomaty, 8R410 John Deere, takže vlastně obdoba tady toho, ale na kolech. A teda ten Horsch Focus, to je vlastně jako jejich demo. My teda s Pekasem hodně spolupracujeme, vlastně veškerý stroje máme od nich. Nebo ne veškerý, to bych jako kecal, ale jako 90% tak už to tak vedle nebude. Takže nám to tady také zaseli, vyzkoušelo se to, tak vidíme,
Já jsem na tom poli jakoby ještě nebyl, víc jsem se tam mihnul okolo, ale co jsem se bavil s vedením, tak šéf říkal, že je to už teďko vidět, že to líp schází, tak uvidíme, co dál, až si vlastně ta řepka šáhne pro to hnojivo, který je tam uložený pod patu. Ne, jako my to děláme, že ho dáváme vlastně plošně a zadělává se to při přípravě předsetím, ale tady už to šlo do půdy, takže uvidíme, jestli tam bude nějaký potom jakoby skok vůči těm našim řepkám, protože teoreticky by měl bejt, jakmile si ta rostlinka šáhne pro to hnojivo. Tak uvidíme. Já tady mám nějakých 10,5 hektarů, takže mám za chvilinku hotový. Já vám sem pak hodím ještě možná nějaký záběry z dronu, ale už to nebude z podmítky hrachu. Nebo uvidím, jak to sestříhám to video, protože tady nic točit nebudu. Určitě, protože tady je to blízko tomu letišti, tak tady nebudem provokovat. A uvidíme, jak to bude potom dál. Měl bych tady teďko podmítat vlastně někdy teďko v nejbližší době taky ještě tamto pole je po té řepce a tady to pole po té řepce, tak uvidíme ještě, jak to natočíme, jak to sestříhám. Jo, tady je přesně vidět, že to je jakoby hrudkatější, protože už když jsem to tady vlastně podmítal poprvé, tak je vidět, jak to bylo ošklivý, nebo ne ošklivý, ale bylo to vlastně hrudkatější. A je přesně vidět, jak teďko do toho vlastně zapršelo hodně vody, takže vlastně tahám zpátky ty hrudky, které jsem předtím vlastně zamíchal s tím mokrem. Tak je to přesně vidět, kde to prostě bylo ošklivější nebo hrubší a kde to bylo sypký. Ale to ničemu vlastně nevadí. Jo, jsem tam je tady v tom nějaký ještě vídro řepky už z minulých let, který se tak jakoby ze spoda vyndá nahoru. Pak je tady trošku plevele nějakýho, tak to všechno zamíchám, zadělám to a je od toho klid. Je to lepší také to zadělávat mechanicky, než jsem teď kolit nějaký randap nebo něco na ten způsob, že randap už teďko není, ale nějaký klinik nebo něco. Čímž by se to teda zabilo, uschlo by to. Ale ve finále se to zamíchá do hlíny, takže je to jedno. Takhle na té stejně udělám to druhé zpracování půdy a zamíchá se to tím a vlastně není tady žádná chemie navíc. Nestojí to tolik peněz. No, tady na tom jokeru tak vožně se mi stala jedna taková patálie, kdy tady jak je ten velký pís, který to zvedá nahoru dolů, tak tam mi upadl celý ten držák toho čepu, na kterém ten pís drží. Jedna strana mi doma zůstala vyset na tom čepu, jenomže tam jako plandala. Já jsem si toho všiml, že jsem to akorát šel. Teď nevím, jestli, jo, zapřáhal jsem to. Ne? Zapřáhal, takže jsem to zapřáhl, zvednul jsem si to trošku a v tu ránu jenom jsem slyšel takový jako divný jako cvaknutí. Trošku se to hnulo celý. No a tak jsem vylez ven a koukám, kde vlastně celý ten kus tam jenom visí volně na to, na tom čepu. Čep ten se samozřejmě trošku vyosil, takže kolega mi to zavařil, udělala se tam ještě výstuha, aby to bylo trošku pevnější. Ten čep se vlastně trošku natočil zpátky tak, jak má být, nasunul se to na to, navařilo se to a drží to krásně. Tady se mi občas stává, že takhle dáme dole, u těch jedních disků se mi furt vlastně motá. Buď to takhle ten hrách, nebo potom řepka, nebo cokoliv, prostě jakoby ty rostlinné zbytky. Nevím vůbec, čím to je. Prostě no, na tom jednom samém místě furt jede na ten samý disk, vždycky se na to něco namotá. I když je to prostě čistý, já jsem to s vámi zkoušel ještě očišťovat, jakoby, aby tam nebyla nalepená lína nebo něco, co by to jakoby na sebe poutalo. To prostě tam není nic. Ale občas se tam prostě namotá nějaký bordel, stačí trošku couvnout s diskama
položeným, ale chce na zemi, aby se ten disk protočil zpátky. Ono to vypadne a je o to asi klid potom. Jinak Ericsson má teďko 1324 motohodin, takže ještě chvíli a už tam bude potom najetá velká údržba. Takže jsem zvědavý, jak to potom bude probíhat ta údržba. Budu u toho, takže jsem zvědavý, co se dozvím, jak to tady kde funguje v těch rolnách dole na těch pásech a tak. No, to Ericsson jsem vlastně teď komil, jakmile se skončilo jezdění na kejdě, tak proběh takový jako lehký oplach. Takže je to se trošku čistější. Protože jak jsem s tím jezdil v močálech, tak vlastně všude bylo naházené zase bláto. Protože samozřejmě na močálech, jako po každý, tak tam stála voda, takže to cákalo nahoru. Jsou tam fleky, kde se vůbec nedalo zajet se sečkou. Takže nějak se tam zasela řepka a uvidíme, co tam vlastně vzroste. Já si myslím, že by to teď pro to video stačilo. Třeba vám se ještě něco prostříhnu, nevím, uvidíme. Já se s vámi rozloučím, jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Pokud máte nějaké dotazy nebo otázky, tak to můžete napsat buď to bylo do komentářů nebo na můj Instagram, odkaz máte v popisku videa. Budu rád za každý like a odběr, to už jsem tady říkal na začátku, řeknu to ještě teďko. Ať se ta komunita trošku rozšíří. A budu se nás těšit do dalšího videa. Takže díky moc a ahoj.